Děvisko taky skočí tady jednou ten večer kolmát na tom prostředku, zastav a pak teprve pojede. Tak, zastav. Tak dlouho ty koně tady chodili, neskákali. Tak. A už na přilnutí. Můžem. Bacha, jede tam doprava, tam volná stěna. Klidni to tělo trošku, nekymácej se tam, usedívej kam jede. Musí vědět, že bude cválat doleva. Super. Až na stěnu. Až na stěnu. Nekymácej se tam, drž, jede doprava, to je ono. Nepospíchej, drž hlavu nahoru, jedem doleva. Oprav nohy.